Kim Ledger, otec zesnulého Heatha Ledgera, po smrti svého syna zveřejnil deník, který si Heath vedl před natáčením filmu. V zápisníku byly různé nápady a inspirace, které chtěl Heath Ledger využít, aby vypadal jako ďábelský Joker. K tomu dostal od režiséra Christophera Nolana v rámci možností volný prostor. Na posledním listě zápisníku napsal zesnulý herec přes celou stránku Bye bye. Heath Ledger sám režíroval obě dvě Jokerova domácí videa, která následně poslal do GCN. První video s falešným Batmanem režíroval pod dohledem Christophera Nolana, režiséra filmu. Ten pak prohlásil, že Heath odvedl tak slušnou práci, že při dalším videu, kde Michael Angel, Anthony Michael Hall, čte Jokerovo prohlášení, nemusí už vůbec být. Plně mu věří a vkládá do něj veškerou důvěru. Způsob, jakým si Joker stále olizoval rty, vzešel pouze a jenom ze zlozvyku Heatha Ledgera. Ledger za svůj výkon Jokera získal neuvěřitelných 27 cen a 2 nominace, které neproměnil. Většinu z nich nicméně dostal posmrtně a stal se tak druhým člověkem v historii Oscarů, kterým bylo ocenění uděleno in memoriam. Na ceremoniálu filmu společnosti Warner Bros. Na světové premiéře na newyorském Manhattanu rozvinuli místo klasického červeného koberce na počest Heatha Ledgera tmavý koberec. Christian Bale, Batman, prozradil, že po něm Heath Ledger, Joker, chtěl, aby ho při vzájemných scénách byl doopravdy, aby se cítil a vypadal tak, jak scéna vyžaduje. Když se Christophera Nolana ptali, proč Heath Ledger jako Joker, odpověděl, protože nemá strach. Temný rytíř je poslední dokončený film Heatha Ledgera, Jokera, který zemřel ve svém apartmánu v New Yorku na neúmyslné předávkování různými druhy léků. Jokerův make-up údajně navrhl sám Ledger, který na něj použil běžnou kosmetiku z drogérie. Ledger také sám navrhl, že by Joker měl mít po celý film ruce špinavé od make-upu. Jako přípravu na roli zvolil Heath Ledger, Joker, měsíční pobyt v hotelovém pokoji, během kterého se s nikým nestýkal a zaznamenával si své děsivé myšlenky do deníku. Pomocí komiksů se snažil zachytit Jokerův charakter a psychologii. Nejsložitější ale pro něj byla práce s hlasem. Jako inspiraci uvedl Alexe, Malcolm McDowell z filmu Mechanický pomeranč a zpěváka Sida Viciousa ze Sex Pistols. Některé zahraniční deníky uvedly, že právě tato příprava na roli a depresivní postava Jokera byly důvod, proč začal Heath brát tolik léků proti depresím. Heath Ledger improvizoval, když začal jízlivě a ironicky tleskat uvnitř své cely, když byl Gordon, Gary Oldman, povýšen. Tleskání nebylo ve scénáři, ale Christopher Nolan okamžitě povzbuzoval štáb, aby nepřestávali točit, a tato sekvence nakonec ve filmu opravdu je. Po smrti Heatha Ledgera zazněly kritické hlasy, že by se temný rytíř měl zcela stáhnout, anebo by se z něj alespoň měla vystřihnout scéna, kde se Joker schovává do plastového pytle na mrtvoli. Nolan nesouhlasil. Scéna, ve které vybouchne budova nemocnice, se neobešla bez problémů. Budova skutečně vybouchla, ale ještě předtím nastal zkrat, který výbuch zdržel. Heath Ledger, Joker, si však zachoval chladnou hlavu, protože si uvědomoval, že výbuch další budovy si nemůžou dovolit, a tak až do výbuchu improvizoval. Půl roku po Ledgerově smrti byl uveden do kin film Temný rytíř, kde stvárnil vedlejší roli Jokera. Za tuto roli posmrtně získal cenu Zlatý glóbus a následně i Oscara. Toto video bychom rádi věnovali památce Heatha Ledgera a společně na něj zavzpomínali.
I z těchto zajímavostí lze vidět, jak nadaný herec to byl a jak velkou přípravu svým rolím věnoval. Pokud se chcete o tyto informace podělit s dalšími lidmi, tak toto video prosím sdílejte.